tam sednu, jo? Ze zhora. To nedělám, dobrý. A když vystupuju. No, to mě zajímá. Tak tuhle nohu, vole, zaberu, od toho jí mám, vole. Ano. A jdu takhle, vole. Ukaž, a víš, jak to děláš ty? Ukážu ti. Ty uděláš tohle, toho typický, ten mi padne z auta, vole. Jo, to. Takže příště takhle, jo? Prosím tebe. Takhle.